už idú sotrický Martin, nie sú tu decka, to je Martinovo obligátne rčenie. Ja sa nisi v Búce, bylo vypravieče, byli na podstu Vaška Mlinka a potom to sa o tem bavili, akože teďka šli do kostela a jak sa vrátili zpátky dom, tak Janek im jejich, to byl taký poškrabek malý, žaloval, mamo, jak ste odešli jenom do kostela, susedu Joška k nám došel a s našou Katerinou sa zamkli v prední izbě. Ja som sa díval kľúčovú dírku. Katerina si lehla na pohrádku, Joška si stahuje v gate, a jak došli, tá tetka tomu říká, běžte sa podívat, jestli sa nám někde nevysral do kúta. A tak to si potom vykládali, ba, potom tam byli zpěváci z toho velického mužského zboru a vykládali si to potom, ba, a tak ba, jenom já jsem blbec. A když si, jak jsem hrával, klučisko jsem byl, já nevím, 18 roku, 19, ti starí muzikanti tež samozřejmě rádi vykládali něco takého peprného. A jeden strýzně tež vykládali, povídá, dva se vzali, mladí lidé a ona potom si stěžovala svojej mamce, říká, mami, on vždycky dojde večer jenom a poví, žitečko moje nezdravé, dítelem budem kosit. A tak chodil furt, furt chodil každý večer a ona došla za tu svou mamku, říká, mami, co mám dělat, nebo co, já nevím, už ani to nelúbí. No když je po druhej zas dojde, řekni, zdravé seč. Tak teda zas došel a zas plancal o žitečku nezdravém. Tak ona pověděla, zdravé seč. Tak vletěl pravda na to, zahrmnil zem. A ráno vzal tu plachtu, jak se chodívalo v Itálii, se to vyvěšovalo. Ale ona si, jak se říká, prskla do textilu a říká ráno, vzal tu plachtu a říká mamce, mami, tak už jsme posekli, jdu vám ukázat, kolik jsme vymlátili. Takže to jsou také věci prostě, které se vychovávají možná jenom mezi muzikantama nebo tak jako. Takže další partia, která nám nastoupí, už tady byla jaksi jmenovaná, takže hoši, je to vaše.